Leničko, prosím tě. No. Aha, taky. Tak ale vás tu vidím poprvé. Jsem. Machy, proč jim nepomůžeš? Děkuju, pánové, děkuju, jako... ...to je napuchovací a budou minimálně... Pomalu. Tohle je taková výzva, těch 25 kilometrů, takže se na to moc těším. S vodě má nahodit to na vodu, ať se nezdržujem. Trať je stejná jako v předchozích ročnících. Kdo bude vysílen, doplave ke břehu, počká na sběrnou loď. Letos poprvý? Po druhý už jsem plaval předloni. Připravte se, pozor! Kolik máš? 11-17. To bylo? Strašný, nejdelší závod v Evropě, 25 kilometrů. Takže čtvrtý závodník, blíží se do cíle. Už vím, jak si rozložit cíly a de facto ty nejlepší kluci dneska nepřišli, takže mě nechali zvítězit. Michal. Letošního ročníku se účastnilo 23 plavců, neúčastnila se žádná žena. Já jsem Gastonov Memorial plavala poprvé v roce 2012, plavala jsem ho celkem třikrát. Letos teda bohužel i ze zdravotních důvodů jsem se bohužel nemohla zúčastnit, což mě mrzí. Žádá to fajn parta lidí, kteří jsou srdcaři a dělají to hezky. Těžký to bylo, člověk si hrábne na dno. Má chuť to vzdát. Opravdu příjemný zážitek, takže přeju každému, ať to přijde zkusit. Můžu číslo, prosím? 23. 23. Jo, gratuluji. Naše sdružení Černí koně se zúčastnilo Gastonova memoriálu poprvé v roce 2012. My to víc vnímáme jako takovou výzvu spíše individuální, protože plavat v Labi 25 km je obrovská výzva. Ne každému to ten handicap dovolí. Jo. Je myslím velice silné potom vidět v cíli, když někdo handicapovaný, ta, kdo má problém se dostat někam 100 metrů, tak potom skočí do řeky a plave 25 km. Když se podíváte, tak máme posledního závodníka a už mu zbývá opravdu jenom pár metrů. V kategorii plavců s poutvemi. Na prvním místě skončil Tomáš Česnek. Ještě jsem dlužný čas vítězného Tomáše. 3:35:15. Děkuji, taky se dám. No to musíme. Na druhém místě se umístil Michal Koši. 3:44:55. V tom případě za chvíli otočíte zraky. Já bych vám chtěl jménem SK Lodní polo a oddílu Triáde všem poděkovat za účast posádkám doprovodných lodí, všem, kdo se na tom podíleli, všem závodníkům, nadačnímu fondu Veolia,